Sakra, kdo mě zase volá? Oh můj bože. Cože? Moje babička potřebuje pomoct? A jaký mám teďka jako pomoc, když nemám spravený auto? A jsem tady uprostřed hor a venku je hrozně moc sněhu. A halo, kdo to klepe? Nazdar, kabine! Luxi, to tam je strašná zima, poznáš dovnitř. Hmm. Jo, je tam hrozná zima, já chci rychle dovnitř a tady už je teplíčko, krásný. Jo, kluci, ale víte, co je na tom úplně nejhorší? Že teďka mi volala moje babička, že se tam musím k ní hnedka dostat, že je nějak špatně. Ale když se podíváte ven, tak tady to auto je úplně na tom strašně. Koukejte, nejsou tam na tom kola, není tam na tom skoro vůbec nic. A venku je hrozná zima. Jo, tak to je teda pěkně strašný, musíme to rychle auto opravit. Jo, to teda určitě musíme, tak hele, pojďte tam naházet ty kola aspoň. Tak, bom, sakra. Jo, dobrý, tohle kolo jsem tam dal, skvělý. Oh můj bože, to je strašná zima, dávejte si pozor na to, ať nechcípnete na zimu. Protože tam vlevo vidíte i jak moc velká zima vám je. Jo, máš pravdu, jo, ale neboj, my to nějak přežijem. Konec, kde jsou další kola? Počkejte, jak to mám vylézt? Já jsem tam omlem nasedl, jo tady, dobrý. Kola už tam jsou všechna, už nepotřebujeme další kola, ale potřebujeme tam hlavně dát právě úplně všechny ty dveře. Co to bylo, Mighty? Já jsem tě trošku odpinknul, jak trampolína. Tady jsou normálně pastičky na myši, OK. Já se jdu zahřát, protože mě už je fakt hrozná zima. Dobrý. Kam máme dát vůbec motor? Je tady nějaký? Jo, nevím, určitě tam nějaký bude, akorát kam mám do tohle, to vypadá jak nějaký nárazník. Někam třeba tady semka, jo tady jsem, dobrý, hele, tady to můžeme otevřít. Jo a tady semka se vejde docela dost věcí, ale já přemýšlím kam dát motor, teďka už to jako můžu nastartovat. Nevím, asi ne, protože jsem potřebuješ dát ten motor asi sem, dovnitř. Jo, nejspíš jo, a musím ho teďka v tom případě najít, a já ho tady nikde nevidím. Sakra, tak já se podívám ještě dovnitř, tak aspoň se pořádně zahřeju, takže já tady zavřu dveře. Tak, skvělý, tady máme benzín, ale ten tam asi ještě lejt nebudu. Tady máme dokonce vodu, to asi dáme do chlazení, ne, toho motoru. Jo, tam se tě půjdu do chladiče, akorát, teda to třeba bude tady dole ten motor, ne, není to tady. Já tady vezmu vodu. No dobře, ale nikam to nelí, prosím tě, Majte, ještě nevíme, co s tím budeme dělat. Podle mě tady vzadu paliva, ne? Něco, ne, budeme potřebovat. Co je tady tohle třeba? Poznáš tohle? To je nějaká pastička, nebo co takovýho? A co je třeba tady tohle? Co to je, kluci? Ježiši, Tyjo, tak to nevím, co je. Okay. No, tak nevím, asi to už máme celý. Jo, asi nejspíš jo. Tak hele, v tom případě zkus to jít nastartovat, já se ještě podívám semka. Jo, tady nic není, tak to nastartuj. A počkej, nepotřebujeme tam dát třeba tady tohle. Jo, vlastně já to ještě musím natankovat, tak skvělý, počkat, já si vezmu tady benzín. Oh můj bože, tak a jdu to tam nalejt, výborně. Je to otevřený, ne, ta nádrž, doufám. Kluci, co se to děje? Co je, kabine? Já jsem nebyl letěl. Tak neleď nikam, prosím tě. Já tam jdu nalej ten benzín, tak už tam mám 15 litrů. Já to naplním úplně celý aspoň, ať můžeme dojet úplně co nejdál. Jo, a má to tady být mega nebezpečný. Můžu tam dát maximálně 25 litrů, takže tohle bude úplně stačit. Jak to mám na startu? Pačka, my tam nemáme tu vodu ještě. V tom chlazení. Tady mám. No, tak ji tam běž někam nalej, ale já upřímně nevím kam. Jo, tady semka, tady dopředu, dej mi tu vodu. Kde? Kam jsi ji dal, Bajty? Ale teďka to tady byla! Dobrý, už ji mám, skvělý, tak já to naliju tady semka, tak. Skvělý, dáme tam 6 litrů. Tak, dobrý, a teďka už by to mělo funkovat, já to jdu vyzkoušet, tak. Jo, slyšíte? Už je to nastartovaný! Wow, super! Výborně, tak co, jste připraveni na to vyjet? Jo, jedem. OK, dobře, tak jo, tak jedem, ale bude to pořádně namrzlý podle mě, takže dávejte si pozor, s tím se zatáčí úplně příšerně teda. Hele, jak se můžu to zkusit řídit? Ne, nemůžeš teďka řídím já, hele, já se pořádně teďka rozjedu, ne, Majty, ty seď prosím tě vzadu, hele, teďka řídím já, tak a rozjedu to pořádně úplně, ale podle mě to je hodně namrzlý, takže doufám, že tady nikdo neuklouznu. Alexe. Šutr, dobrý, v pohodě, prosím vás, můžeme zachovat klid. Tady je nějaký barák. Ale tak zastavíme tady, tak je tady ruční brzda nebo ne?
No, já si myslím, že normálně asi můžeš jít ven. Tak dobře, vystoupíme a jdeme se podívat, proč ty dveře jsou tak vysoko. Nevím, ale tady máš nějakou rampu, tak musíš jít podle mě tudy. Jo, asi jo, tak jo, dáme si pozor, tam nejsou nějaký zombíci. Halo, je tady někdo? Halo, je tady někdo? Vypadá to, že nahle, Mighty, tady máš nějaký kufr nebo něco. Jo, tady je pizza. Pizzu, dej Mighty mu pizzu, Mighty má hrozně moc rád pizzu. Tady tohle je pro tebe, ale. Ty to je nějaký růžový plišák, to ne, to nechci. Ale možná ta vysílačka se bude hodit, a co je tady tohle? Jinak jsou tady úplně zbytečnosti, to vypadá jako nějaký opuštěný obchod. Dobře, tak já si myslím, že dolej ten benzín a můžeme jet dál, tady to je docela zbytečný se zdržovat úplně. Jo, to máš pravdu, a máme plný benzín, tyjo, kluci, my jsme na to úplně dobře. Jo, máme úplně plnou nádrž, to je skvělý, tak jo, nasedej už, já už chci jet, já už ty, co, kam letíš, Kevine? Já nevím, ale ono to letí. Vidíš ho, Majte? Ne je! Nastartuj a jedem, hele. Jdeme mu trošku naproti. Kevine, co tam děláš? Ty tam hopsáš jak nějaký králíček. Jo, tak to teda hopsám, no. O boj bože. Pojď tady semka, zahoď prosím tě ten benzín a pojď tady semka. No jo, já už jdu. No takhle nikdy nikam nedojedem, když tady budeš, prosím tě. Co to udělal? Já mám takový pocit, že jsi to trošku rozbil tady celý. Celou tu hru jsi rozbil. Pojď tady zpátky. Dobrý, Kevine, už jsi doskákal? Já už jsem doskákal, kluci, musíme odtud rychle pryč, protože mě strašná zima. Jo, dobrý, ale máme 74% nádrže, což je docela dobrý a měli bychom dojet hodně daleko. Jo, tyjo, to jedem třeba tak kilometr a půl třeba. Jedem! Jak kilometr a půl? Třeba 4000 kilometrů, co děláš? Já nic nevidím! To jsem otevřelo! Dobrý, už jsem to zavřel, hele. Ne, já zase nic nevidím. Ne, počkej, tady něco je. Bacha. To bude klouzat, to je led. Já tohle takhle radši objedu, to bude asi lepší. To je led nějaký namrzlej. Tak. Jo, dobře. Hele, v pohodě, ok, jedeme, jedeme. Maj, ty jsi v pohodě tam zádu? Jo, trošku to mi dělá blbě, ale budu asi blít. Ne, nebudeš, bude to v pohodě, tak já to tady objedu. Hele, nemusíme furt jít na té silnici, stačí, když pojedeme tady vedle, ne? To máš pravdu, jako když jsme jeli s tím monster truckem. Jo, přesně tak. Akorát tentokrát už nejsme v Dusty tripu, ale jsme tady v tomhle sněžným tripu, což znamená... Tohle je lední medvěd. Jo, to je lední medvěd, rychle ujížděj. Já se snažím. Co je tady? O můj bože, tady nějaká srnka. Nebo... Ty ho zkus srazit. Ne, to nebude strnka, to je podle mě sop nějaký, ale já jim nechci srážet, proč bych ji srážel, tím si akorát přece rozbijeme auto. Co až tě to jenom hrá? 40%, o můj bože, my už máme jenom 40% benzínu. Jo, já to vidím, musí mi někdo nechat zastavit a vzít benzín. No to by bylo asi dobrý, protože jinak tady někde skončíme a to by nebylo dobrý. Tak tady tohle objedeme, nebo já zkusím vjet, ne, to asi není dobrý nápad. OK, hele, před námi je auto nějaký, vidíš ho? Jo, viděl jsem ho. Jo, teďka lezím tady do toho baráku a vezmem nějaký benzín, tam určitě nějaký bude. No doufám, že tam nějaký bude, je dost možný, že na... O můj bože, on tam nechoď. Majty, pojď s náma, ne? Jo, ty jsi tady. Ne, on je pustil ven. Zdrej. Jo, tak super, tak ne, tam je taky. Hele, tak je někdo odlákejte a já se pak půjdu podívat dovnitř. Já už jsem vevnitř a je tady benzín. OK, ber benzín, dej to rozhodně do toho auta a zastřel je. O můj bože, co to je tady tohle, to je nějaký úplně nějaký zlej grázl, ale já jsem v pohodě, tady je pizza, let's go, tak já si vezmu pizzu, vem ten benzín, já se podívám, jestli tady není nějaká zbraň. Hamburger, ale úplně velký. Nože, ty jo, tak to nám nech, já chci taky hamburger. No maj, ty vem si hamburger, ten tě podle mě vyhýluje a pak budeš mít plný životy. Počkej, já tady mám teďka společnost. No, jo, já to vidím, tak počkej, jak já si ho sním, jo, když jinak nedáš. OK, hele, já zavřu všechny ty dveře, ať se nám tady nedostanou. Tak, furt po nás běží, sakra, to bych chtěl nějakou zbraň, kdybychom měli nějakou zbraň, tak je můžeme zastřelit, že jo? Kluci, ne, Kevine, zdrhej. Utíkám. Jo, nechcete někdo odlákat, já chci nalít ten benzín. Tak já odlákám, hele, pojďte sem, já se vás vůbec nebojím. Tak bom, tady máš ránu. Ty jo, sakra, na ní nedošáhnu. Už si to tam nalil? Jo, ale ještě vodu do ostřikovačů. Do ostřikovačů to nepotřebuji. Jau, sakra, je tady někde ta voda? Ty jo, nevím, nevidím mi tady někde. No tak na to kašlem, jedem kluci, jinak na jí scípnem. A už sedím v autě, pojďte, dělejte! Já se snažím, ale počkej, já se tam potřebuji dostat. Dobrý, pojď Kevine. Jo, oni budou furt po mně. Tak, dobrý, sedej a je předu, tak.
Dobrý. To nezdá se ti, že se nám z toho auto nějak kouří? Ne, to se ti určitě jenom zdá, prosím tě. Jo, aha, chybí nám tam ta voda, no. Ty jo, já jsem to věděl. Ty jo, škoda, že to žádná není. A to určitě jo. Není voda do ostřikovačů, ale je to nějaký chlazení, protože... Proč by se nám kvůli tomu, že nemáme vodu do ostřikovačů, kouřilo z celého motoru? Jo, to máš pravdu, to zmrklo se blbě. Můj bože, ale tak v tom případě tam úplně nedojedem a já mám pocit, že už to nejede. A co ne, tyjo? Ne! Jo, určitě to nejede. Já nechápu, proč ta voda ubejvá tak rychle. Tak to já teda taky nechápu. Jo, to zmrzne, že jo? Jo, možná to je tím, ale počkejte, a možná tady, když skočím semka, tak zavolám v té vysílačce rozhodně něco, co by se nám mohlo hodit, ale tak my nepotřebujeme asi úplně, my nepotřebujeme úplně benzín, my potřebujeme sakra, my potřebujeme nějakou tu vodu, a kde ho máme sehnat teďka? Nevím, ale samozřejmě, když koupíš ten benzín, tak tam bude, to bude ta voda. Mám to zkusit, jo, za 50 robuxů. Ale mě ne. Já si myslím, že bys to měl zkusit. Třeba dostaneme úplně všechno. Tak jo, kde to je? Já jsem to otevřel. Já to nevidím nikde. Jo, já taky ne. Já jsem to otevřel a on to zmizelo. Děláš si srandu? Jak to mohlo jen tak zmizet? Teď jsem za to zaplatil 50 robuxů. Co? Ne, tyjo, to mi teď chci říct, že musím jít pěšky. Já nepůjdu pěšky, však je úplně brutální zima. Tyjo. Ale tak já se zkusím jít podívat někde tady sem, kde se náhodou tady není nějaký dům a ten vykrademe. Jo, pravda. Tak jo, ale Mighty, pojď s náma, to auto tady rozhodně zůstane. Jo, počkejte. Ale nemůžeme na tomhle bruslit? No tyjo, to bychom mohli. Něco tamhle vzadu je, skvělý. No to bude nějaký obchod, ve kterém můžeme tak utrácet maximálně robuxy, podle mě. Tyjo, asi jo. Okej, co je tady? Sakra, mě už začíná být fakt brutální zima. Hele, tady jsou takový úplně blbosti, tam jsou nějaký jídla. Tady je voda, ne? Potřebujeme tady tohle. Kde to je? Jo, tady to je, okej. Tak jo, kolik to stojí? Já to chci koupit. Proč to nemůžu koupit? Já nevím, my to nemáme, to bylo to potřebuje nějakou speciální měnu. Já tu měnu ale nemám, já mám jenom robuxy. Sakryš. Mě je strašná zima, kluci, já se musíme jít zpátky rychle. Jo, to bude muset, protože mě už je taky hodně velká zima. Zima. Úplně strašná, nechci umřít na zimu. Ne, to je nejhorší asi smrt, když umrzneš. Sakra. Dobrý, už tady máme to auto a tam je v tom autě teplo naštěstí, takže skvělý. Jo, můžeš si tam trošku ohřát, protože tam se to kouří z toho jako... Ne, já to nedám! Co? Dělej, pojď dovnitř, rychle. Dobrý, Tak, a tady se můžeme ohřát, skvělý. Tady už je teplíčko a tady normálně z toho motoru čoudí. Já co teďka jako budeme dělat? Jo, nevím, kdyby se tady aspoň dalo koupit nebo objednat tu vodu, to by bylo úplně skvělý. Kde seš? Já jsem byl zlovenu milem. Fuj, tady to smrdí hrozně. A konci mi se zdá, že jsme si dojeli, až už nikdo tu tvojí babičkou nedojedem. Ne, musíme dojet, hele, tam v tom obchodě, tak tam rozhodně to nám musí nějak prodat přece, to není možný. Tyjo, tak si když třeba prodáme dveře. Že bychom prodali dveře, prosím, tady tyhle dveře nikdo chtít nebude. No, lidi, rozhodně běžte rád do 5 sekund like a odběr se zvonečkem, aby jsme měli tady s Kevinem a mají ten velký štěstí, aby jsme dojeli. Protože jinak se nám to podle mě nepovede. Tak jo, hele, já bych si hrozně objednal asi nějaký jídlo, protože já mám docela hlad už. No, já mám taky celkem hlad. A co když si koupím tady tuhle zbraň? A i když to je asi zbytečný. Tak co, už jste zahřátí? Jo. Ještě trošku. Já už jsem úplně v pohodě, takže já si myslím, že se tam můžeme jít podívat znovu. Jo, jdeme. Tyjo, tak já jsem vzal ty dveře, zkusíme prodat. Jo, to nevím, jestli je dobrý nápad, protože bez dveří přece nám bude zima, bude nám tam foukat, že jo? Ne, my si tam zatopíme, my tam máme topení. Jo, dobře, hlavně ať máme prosím tě tu vodu, ať někam dojedeme. Tak jo, hele, prodej ty dveře, tak půjde to vůbec. Nevím, snad jo. Halo, my to chceme prodat, my chceme prodat tyhle dveře. Nejde to, ono to nejde prodat. Můj bože. My už jsme asi dojeli. Ne, nedojeli jsme, nesmíme to vzdávat tak rychle, nesmíme to vzdávat. Můj bože, hele, tak jdeme zkusit jít dál, třeba tam bude nějaký další dům.
Já jsem šel vrátit ty dveře. OK, hele, já se jdu zatím podívat kousek někam tady semka, jestli náhodou tady nenarazím na nějaký domeček, protože jinak jsme úplně na hraně, jsme úplně v pytli a já tady nechci umřít. Co budeme dělat? Majty, musíme najít rozhodně nějaký dům. Když najdeme nějaký dům, tak vlastně budeme v pohodě, protože tam se můžeme zahřát a zároveň tam určitě bude nějaký benzín. A ne, benzín vlastně nepotřebuje, nějaká ta voda do chladící kapaliny, to je úplně to nejdůležitější. Jo, to je pravda. No ale myslím si, že do té doby umřem, protože... Oh, tamhle něco vidím, já vidím dům. Majty, já vidím dům. Já to asi nestíhnu, je hrutá zima. Brrr. To už je hnedka tady, doufám, že Kevin tam nikde neumře. Kevin, kde seš? Já jsem v autě, mě tady teplo. No výborně, ty jsi v autíčku a my tady to bojujeme o život a snažíme se najít nějakou tu vodu a ty tam místo toho máš takovou pohodičku. No nic, to nevadí, já už jsem tady. OK, vidíš tady někde vodu? Mám vodu! Jo, super! Konečně. Kevine, mám vodu, skvělý. Tak. Jo, super, tak jenom dojď sem. Hele, to jsou všechno věci, které se budou hodit, tak Majty, něco můžeš tady pobrat, no a pak to prodáme, ale něco, co bude vzácný, třeba, další voda, OK, dobrý. Beru a já tady vezmu nějakou baterku. Jo, vem nějakou baterku, tu pak rozhodně prodáme. Co je? Hele. To jsem úplně odletěl. Tady je pizza. Hele, když sežereš nějaký jídlo, tak ti to vyhýluje životy, což je hodně dobrý. Tak, a co je tady dalšího? Ale prosím tě to nedělej, nebo tě to prosím tě někam odhodí a budeš mrtvej. Co je tady? OK, tady nějaká blbost. Hele, tak já vezmu tu vodu a asi můžeme jít. Jseš hodně zahřátej už? Jo, už jsem v pohodě. OK, tak jdeme. Hele, já teďka využiju toho a zkusím se odpinknout, jestli to půjde. Dívej. Půjde to nebo ne? Nefunguje to, že to Kevinovi už, OK, už to funguje, už jsem odletěl. Jo, kde seš? Jsem tady akorát, vzadu víc a jsem na té cestě už. Jo, už tě vidím. OK, dobrý, udělám to znovu. Já se takhle vlastně můžu postrčit a dostanu se ke Kevinovi hrozně rychle. OK, už tam skoro jsem, Kevine. Co je? Já už tam skoro jsem, protože... to je úplně skvělý, to budu využívat OK, teďka se mi to moc nepovedlo. Ne, hlavně ať mě to nevyhodí někam pryč do lesa, to by nebylo dobrý, abych asi umřel. Tak tamhle už to vidím, už tam u tebe skoro budu. Jo, jsem tam, kde seš? Co, já jsem to přeletěl? Jo, ty jsi tady kolem mě proletěl jak nějaký blesk. Jo, protože já tady normálně využívám tady toho lítání, který tady asi můžeš využívat, nebo já nevím, nebo je to nějaký bug, ale jdu tam dát tu vodu rychle, ale to je fakt divný, jak se z toho kouří. To jo, rychle to sem nalí, ať můžu moc udělat rychle, dojet majty, jo. Tak dobrý, skvělý, teďka rozhodně by to mělo fungovat, už z toho nekouří, ne? No, jo, vypadá to, že to nekouří, ne? OK, dobře, Majty, hele, už jsi připravený, my tam za chvilku budem. Rychle dojďte pro mě, já tady mrznu. Ne, to je v pohodě, prosím tě, ty jsi tam zahřál v tom obchodě určitě. Tady jsem. Jo, zkus to jít prodat, jestli ti to dá ty prachy. No, já už jsem to snědl, nebo nevím, někam to spítelo. Můj bože, tak nasedej, prosím tě, ale máte jíst, pak budete mít životy, teďka moc životů nemáte, koukám. No, teďka nemám skoro žádný životy. No, můj bože, sakra, takže jako uvidíme nějaký další obchod nebo něco, tak si tam prostě naberte hrozně moc jídla, ať pak seš v pohodě, že jo. Tak jo, hele, jedeme, cože to otevírá jako ten vzduch, nebo to děláš ty? Otevírá ten vzduch. No, já pak nevidím na cestu, ale to je hrozný auto, já bych chtěl něco lepšího. To jo, třeba nějaký McLaren, že jo? Jo, nebo třeba ten velký monster truck, že jo? Nebo vrtulník. Jo, vrtulník, konečně, kdybychom měli vrtulník, já jsem utratil strašně Robuxu a ten vrtulník jsem furt neseno, co bylo. Co se děje? Ty jsi asi do šutru, Alexi. Teď tady není vůbec žádný šutr. To jo, tak nevím, co se stalo. Zabugovaný. Můj bože, já tam prostě narazím do nějaké neviditelné stěny, nebo já fakt nevím, co tam bylo. OK, hele, to je myslím to, co jsme vyrabovali. Ne, to není ono, to je nějaký další, ale jedeme dál prostě. OK, no, to jo, ale si nám za chvilku dojde benzín, Alex, už mám jenom 45%. Ale nedojde, já si myslím, že to úplně v pohodě vydrží, ale určitě to vydrží, než najdeme nějaký další dům. Tak dobře. OK, hele, tady další obchůdek, tak u toho obchůdku, tak určitě někde bude. Tamhle vzadu. Jo, počkej, Alex, zastav tady, tady vedle toho nějaká budka, tak to zkusíme vyrabovat a můžu to rovnou prodat. Jo, neboj se, hnedka to jsem měl taky na mysli. Jo, je tady hodně věcí, je tady třeba další voda, tak já tady rychle nalít do té naší chladící kapal. Vysílačka tady je. Tak hele, v tom případě já to jdu zkusit tady rozhodně prodat, jestli to půjde, tak bum,
Jo, jde to, funguje to. Tak já tam jdu naházet úplně co nejvíc věcí. Jo, já tam jdu taky naházet úplně nejvíc věcí. A pak si rozhodně za to můžu koupit úplně něco skvělého, co tam je v nabídce. Což je třeba benzín, nebo zbraň nějakou, tady si rozhodně můžu koupit, což by se fakt brutálně hodilo. Už tam máme 12, podívej. No počkej, tam ještě hodně tady toto, počkej, koukej. Hele, máme to 15. dohromady, nebo, ne, nemáme to dohromady, ok, tak dáme tam úplně všechno, ne? Jo, rozhodně tam dáme úplně všechno. Ať máme úplně co nejvíc těch sněhových vloček, ať se nám to vyplatí, tak co si tady můžeme dát dál? Ok, tohle nebo, tohle taky můžeme prodat, ty plyšáky. Jo, úplně všechno tam můžeme dát. Ok, dobře, tak to tam nahážeme, ať máme fakt to úplně co nejvíc, tak a pak si budeme moct koupit rozhodně tu vodu. Benzín si asi koupíme, ne? To asi budeme teďka potřebovat. Jo, benzín, to rozhodně bude potřeba. A tady, oh můj bože, tady tohle by se taky pak hodilo. A tady pak můžeme přidat 10%, ne, plus 10, rychlost auta za 100 sněhový vloček. Jo, tak to je super. To by se mohlo docela pak hodit, ale nevím ještě, na to zatím prachy úplně nemáme, takže je to asi teďka úplně zbytečný. Tak, výborně, kolik už tam máme sněhových vloček? 30. Ou, nestačí to už? Jako stačí to bude, ale je to úplně nejvíc. Jo, tak jo, ale jestli tam už nic není, tak já to jdu prodat a jdu koupit rozhodně ten benzín. Bum. Jo. Skvělý, vezmem si tady rozhodně benzín, máme ho. Já nevím, koupil jsi to? No, koupil, jo, vzal jsi ho, dobrý, skvělý. V tom případě to tam běž krásně nalejt a dostaneme se zase dál, už jsme ujeli 2200 metrů. Jo, super. Výborně, nalejt tam úplně všechno. Dobrý, ať dojedeme fakt úplně co nejdál a zase budu řídit já, jo? No, tak dobře, no. Tak, já to nastartuju. Výborně, máme tam jenom, ale furt tam máme hrozně málo benzínu. Ty víc tam toho nebylo. Můj bože, tak to zase tak daleko jakoby nedojedem. Hele, tady nějaký další domeček, tak se tam budeme podívat. Jo, budeme se podívat. A bacha, možná tam budou ty mutanti zase. Ty jo, tak musíme si rozhodně dávat bacha. Tady je úplně strašně moc věcí, tady je zase ta voda, tak já ho tam doleju, jestli budeme potřebovat, ale podle mě tam ještě, jo, musíme tam dolejt vodu, takže já tam doleju vodu, tak výborně, skvělý. Co dalšího, máš tam někde benzín? Benzín tam není. Aha. Jo. A není tady nějaký jídlo? Sakra. Teďka jsem ho všechno znědl. No, výborně, Kevin, nemůžeš se podělit aspoň? A co, já jsem měl hlad. Tak asi můžeme jet, už máme všechno. Vyrážíme na cestu, tak myslím si, že tu babičku, nebo co se jí stalo, já mám pocit, že buď ji někdo vykradl, anebo je špatně, no ale myslím si, že už to úplně nestíháme. Co se děje? Ty jsi to neviděl, přímo před náma byla obrovská sněhová koule. Co, to jsem tam rozhodně neviděl. Jo, tam před náma něco je. To je další obchod a je tam Bambi, jo, sraz Bambi, jo, Alexi, zkus ho srazit. Bum, ok, asi se mu nic nestalo, je v pohodě. Doufíme. Hele, tady pak budou možná nějaký fakt sněhový koule, což bude nepříjemný, ale bílej lední medvěd, dobrý. Kluci, my už nemáme benzín, já chci zastavit, proč to nejde? No to nevím. Brzdy se lhali. No to snad ne. OK, dobře, já asi to je podle mě tím, že jsme na tom sněhu a ono to klouže, že jo? Jo, to dává smysl. Tak pojďte, kluci, jdeme zkusit nějaký benzín. A jestli tady nebude benzín, tak jsme úplně na hraní. To jo, tak jsme úplně v pytli. Holo, aaaah! Nazdar, kluci, já to takhle obskočím a zavřu dveře, tak a oni se sem nedostanou. Tak. Okolá, oni jdou teďka poraz, Alexi, nebo dobrý, oni jdou po mají tým. Ty jsi hlavička, Alexi. Počkejte, ale tady vůbec není normálně žádný benzín. Ale je tady jídlo. Jo, to je sice skvělý, ale jak vlastně odtud pak odjedem, když tady není benzín? Hlavně tady hodně vody. Hele, já bych šel zkusit možná koupit do toho obchodu nějaký benzín, to bylo hnedka tady kousek, že jo? No tak dobře, tak běž koupit benzín, Alexi. Tak jo, ale pojďte se mnou, musíme prodat pár věcí. Macho! Tak, skvělý. Já možná můžu zkusit vlastně se tam dostat rychleji tím mým stylem, ale už to nejde. Bylo to docela daleko, mám pocit, a tam jsou ty lední medvědi, já potřebuji jít fakt s váma. To, ach jo, tyjo, tak ta babička už bude určitě mrtvá, my se tu nikdy nedostaneme. No, můj bože, doufám, že po mně nezautočí ten lední medvěd, ale snad bude přátelský. Pojď, Majty, pojď se mnou, když tak se ho ujmeš ty.
No, já když tak zaměstnám, ale docela se taky bojím. Já taky, podívej, jak je velký. Dobrý, ale vypadá v pohodě, vypadá docela přátelsky až na ty jeho červený oči. On je fakt úplně nějaký mimo. A, sakra. To je další, tady další. Ne, oni podle mě na tebe úplně nepůjdou, oni jenom skáčou schválně do cesty, aby nás to zbrzdilo. Jsme sebe vrazy. Jo, ten obchod je tamhle, dobře, v pohodě, tak tam za chvilku už budem. Ne, ten bude pod mě jde. Kevin, on po tebe jde, tak bacha tě nezabije. No, dobrý, on zmizel. Uf, ještě že tak, skvělý, tak já už jsem tady, což znamená, že tady si rozhodně vezmem nějaký ten benzín, tak já prodám ještě tady tohle, vzal si doufám něco, Mighty. Já jsem měl něco vzít. Děláš si srandu, aby jsme to mohli prodat, sakra, kam jsem to dal? Jsem měl jeden item a ono se to někam dalo, co? Jo, já to vidím. Kde to je? Je to tamhle. Jak se to mohlo dostat tady semka? Já to fakt nechápu, to je fakt divný. Tak já to tam dám znovu. Tak, dobrý. A jdu to prodat. Tak teďka si můžeme rozhodně... Ne, nám chybí jedna sněhová vločka. Kluci, co jste vzali vy teda? Nic, já myslím, že to všechno budeš ty. Děláš si srandu? Já asi nemám 10 ruk, ne? A co když jo? No, skvělý. Teďka nám chybí úplně zbytečně jedna sněhová vločka. Já tady za chvilku umřu, protože mi je hrozná zima. No, mě už je taky strašná zima. Sakra, to jako musíme jít teďka zpátky, jo, mi chcete říct. Já nic jiného nám nezbývá. Oh, můj bože, doufám, že už tady nejsou ty lední medvědi. Ne, já už umírám, mě je strašná zima, rychle semka. Dobrý, stihl jsem to jen tak. Uf, už mě to zašlo brát životy normálně, počkej, můžu vypít tohle. Tady máš jídlo. Kde je jídlo? Jo, tady je? Tak. A co to je? To je nějaká kitka, to není k jídlu. Mají ti to bez tak snědl. Hele, pojďte vzít nějaký ty věci a pak se vrátit zpátky. Takže já vezmu, můžem prodat tu vodu. Jo. Ne, to bych neprodával, to se nám bude hodit. No, ale je tady hodně, takže něco se nám bude hodit a něco můžem prodat. Takže já vezmu tohle a já bych se tam měl asi ohřát ještě, jinak bych umřel. To bych měl. Tak, dobrý, v pohodě, tady je úplně hrozně hezký teplíčko, tady bych klidně bydlel, protože tady je počítač, sice vypadá jako počítač u nás ve škole, ale jinak si myslím, že tam Minecraft rozjedu. Jo, já se taky myslím, že Minecraft vodu zjedu. Kevin, ty jsi tam nalil tu vodu? Jo, já jsem sem nalil vodu. Počkej, kam mi zmizela zase ta voda? Jo, tady je, dobrý, mě spadla akorát. Tak já se chci ohřát aspoň, ať jsem fakt úplně vyhřátej, tak a ať fakt tam dojdu, protože kdybychom umřeli na zimu, tak by to bylo fakt úplně trápný a byli bychom fakt nubáci. Jo, to je pravda. Tak dobrý, už půjdu skoro ohřátej a pak půjdeme všichni společně. Dobré. Tak jo, ale Kevin, chceš si zahrát zatím Minecraft mezi tím? Jo, zahrám si Minecraft, co ty na to mají ty? Jo, já teď chci zahrát Minecraft Survival. Ale já mám takový pocit, že na tomhle to úplně nerozjedem, to bude hrozně sekat. To je jedno, ale mě si zahrám nějaký Minecraft. Kluci, já už můžu jít, já už jsem zahřátej. No konečně už jsme u toho auta a zase mi je úplně brutální zima, takže já tam naliju ten benzín, tak dobrý. No a lidi, myslím si, že pro dnešní videko by to mohlo být všechno, pokud chcete další díl, tak dejte like. No a běžte se koukat na další videka, no a Helix, Mighty a Kevin se s vámi loučí. Mějte se krásně a zatím čau! Čau!